Takže vážení diváci, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát netradičně ze hry Parktext. Je to Alpha 2A a já doufám, že se vám to bude líbit, protože tahle hra je podle mě úplně brutálně dobrá. Jelikož propojuje všechny prvky, které já mám rád. Je to tycoon hra, jsou tady atrakce, máte tady perfektní možnost všechno upravit, všechno zlepšit, zkrášlit, prostě všechno. A prostě je to v krásné grafice. Takže jo, jdeme na to, jdeme si postavit vlastní park. Tak, jsme konečně někde na mapě. Ta mapa je docela velká, jako ono se to nezdá, ale je to fakt taková obrovská prasárna. Takže, čím začneme? Každý hře, kterou hraju, kterou jsem kdy hrál a kterou kdy asi hrát budu, a je to tycoon hra, musíme začít chodníkem. To je asi takový základ. To musím stavit těmhle. Protože chci, aby to vypadalo trošku líp. A teď musíme vytvořit nějakou první atrakci. Takže ty atrakce bychom relativně mohli jít odsaď. Jako prolazu na auto. Ale jo, mohli bychom k ní jít odsuď zhruba. Co je první věc, kterou si vzpomenu, když se řekne nějaká pouť nebo zábavný park? Určitě tohle, což je taková... Takový kolotoč velikej, který je fakt hrozně super. Tak, postavíme to třeba, třeba sem bych to mohl dát, nebo počkej, bych to dal semka. Dáme to sem. A výstup bude tady. Díky čemuž mě vznikne to, že tudy lidi přijdou, tudy odejdou. Je to jednoduchý, nic těžkýho. Každopádně, my ten kolotoč dáme za 10-10, protože já nechci zase přijít moc na buben, v případě, že by ten let's play měl úspěch. Jakože to není zase takový let's play, to spíš taková ukázka hry. Každopádně, jestli to bude mít úspěch, tak rozhodně nemám problém pokračovat. Takže dejte like, ohodnotěte tohle video, snad se vám bude líbit. Tak, super. super. Tady takhle dáme. Chodník, k tomu chodníku bych asi dal něco ve stylu lavičky, ale říkáme to alfa, takže je to takový ještě občas trošku zalagískovaný. Ale co se dá dělat, je to v pohodě. Tak dáme tady toto. Určitě jsem dáme nějakou televizi, protože já většinou, když jdu do parku, se chci koukat na televizi, že na nějaký hokejový zápas. Nebo něco takového. Nicméně dáme semka lampu. Protože lampa vládne světu. A bych jim, nemůžu do toho semka. To je takový blbý docela, se mi přijde. Že já bych tu televizi mohl hrát i nad semka. Víte, lidi viděli, jak dlouho ještě ta fronta bude. Ha! Čeho se to posouvá, se mnou neposouvá. Takhle. A to bychom měli. Tady určitě dáme nějakou lavičku. To je docela důležitá věc. V každém správném parku dát to správně lavičku. Takže dáme takhle lavičku přímo k tomu košu, který asi přesunu. Protože, nebo abych tam hodla tady tenhle. Jo, to by šlo. Každopádně musíme znajmout ještě nějaký personál, to je taky docela jako důležitá věc. Nic budeme zase ladit do červené, takže... Je, vidím, že začíná bouřka. Takže asi rip. A... co se dá dělat? Že právě tady tohle bych hrál dělal dokud to má vší modré. To je co? To je jo, to je Howler. Dobře. Takže tihle dva budou nosit, pak potřebuji nějakého mechanika, určitě ten je důležitý, jdeme v bílým. Protože já teď chci být vědecký. Nějaký sekuritáky, to je asi základ, a nějaký průvodce. Tím pádem, teďka by tady měli přijít semka a tady začít zásobit. Tady víš, že lidi už čekají. Se strašně líbí, jak prostě vidíte. Že ty lidi přímo na tom sedí, jak tam prostě vidíte ty lidi, co na tom se sednou a jdou si dokola. To je úplně super, vypadá to úplně strašně hezky. Tak, co dál bych řekl, že by mohlo být v takovým hezkým parku? Určitě ruský kolo, ale... Z čeho já se vždycky docela jako málem bobleju. Tak je tohle, což je tady ta epická loď. Pirátská, dal by se říct. Takže teďka tady mám nějaký volný parcely pro... bankomaty, ty jsou důležitý. Jsou určitě důležitý. Co máme hodok a nějakou teplou kávu. Tak by to chtěl ještě nějaký sladkosti pro dětičky a nějaký balonky. Aha, balonky semka dát nemohu. Protože tam asi nejde, ale může se krát zmrzku, takže...
To bude stačit, musím to stačit, jestli ne, tak máte smůlu, kamoši. Teď, tady, totiž já chci udělat jednu takovou věc, kterou jsem ještě nedělal. My totiž si upravíme terén, což je skvělá věc u těchto her, protože vy si můžete takhle vzít toto, jo, a si to oddálit a udělat takhle takovou horu, přes kterou prostě vy můžete takhle chodit různě, jo. Můžete teď dělat dokonce tunely, což je hustá věc. To jako bez pochyby. 2000 years later. Nevím teda, jak to bude vypadat pořádně, ale jo, vypadá to zajímavě. No a já myslím, že teďka, v tuto chvíli, můžeme totiž udělat, co tady toto, jo, to jsou ty schody, jasný, můžeme udělat takhle skrz to brutální tunel, což je úplně super věc, mi se strašně líbí, ale můžete dělat takhle schody do vršku, takže můžeme k těm udělat toto, že takhle uděláme schody, a tady normálně můžete udělat takhle most, jo, a přes ten most potom můžete asi dát takhle schody dolů, takže lidi, kteří jsou prostě uchylové, a mají rádi schody, tak můžou jít po schodech, chcou žít zdravě, nechcou chodit přes přechody. Tady ten třeba, ten je úplný příklad, úplně I don't give a fuck anymore, já si prostě vyjdu 20 schodů, abych vyšel nahoru. Kde, ty já bych se tady mohl něco postavit. Ty mi něco napadlo. To už je jinačí svek toto teda, jako buďme v sobě úplně upřímní, tohle už je trošku jinačí level. Takže vypadá to takto, vypadá to hodně zajímavě, jako buďme v sobě úplně upřímní. Jako kdo má horu, na který má takovýhle nějaký sráček, jako já myslím, že asi tak jeden park maximálně. A ty já nekopíruji, já jenom jako poukazuju na to, že by třeba se to dalo udělat ještě trošku možná líp. Nicméně, sumka dáme, můžeme dát ty lavičky dovnitř. LOL. Vážení a milí diváci, tahle hra je i v Alpha 2.0 propracovanější než většina dnešních her dohromady. Málo her jako dokáže mě oslovit, takže myslím, že téhle hře se to docela povedlo. Děláme takhle stromky, jak se neřekne, jakože tady to je taková hora osudu a je tam úplný prd. Dobrý, takže jo, to jsme měli. Vypadá to docela, myslím si, hezky. Ale, vy si říkáte, sente, když přece tady mají být nějaký velký dráhy. Ano, jsou tu velký dráhy a jsou kurva velký. Buďme upřímní, ale na to se koukneme až případně v příštím díle, protože dneska bych chtěl ukázat tady ty menší, aby se vás popřípadě do příště nějak navnadil, k tomu, abyste dávali lajčíky a koukali na tohle na tyhle videa. Takže samozřejmě podle toho, jak se vám to bude líbit, tak si v příštím díle ukážeme perfektní systém dělání tratí, což je úplně super, protože to je to old school, je to skvělý, je to upravený lehce. Takže já myslím, že se vám to určitě bude líbit. Já v to věřím. Ty vole, to vypadá dobře. Hustý. Tak jo, počkej, já potřebuju to zapnout, tak. OK, pádem tohle by mělo fungovat. Čistě je potřeba, ten už tady jde. No, jasný, jděte tam. Pak jsme na tom. Happy na 45%, experience, jasný. Dobrý, je to v pohodě, což je dobře. Jsem říkám, že takhle balonky. Se trošku seklo. Dobře říkám, ta hra je v alfě, až to bude někde dál, tak ty, to bude něco. To bude něco ta hra. Já se na to budu tak strašně těšit, jo. Nějaký donaty, popcorn. Samozřejmě to propojíme chodníkem, protože chodník je důležitý. Chodník je nejlepší, chodník má každý rád. Bulbraž, co to sakra je? Lekní noha. Tak, co postavíme další, já bych si ukradl tady toto. To mě fakt jako láká, mě upřímnej. Mě to láká postavit sem a tady udělat výstup. Zapnout to. Udělat tam nějaký hezký barvičky, třeba tam dáme černou, dáme tam takhle hezky žlutou. Dáme takhle bílou. Dáme tam opět černou. Vidíte, že už to vypadá, kdyby se tam někdo vysrál, a dáme tam bílou. Vypadá nějaký těžící sračka, ty byl nějakým dolů v Karviné, jo. To je zajímavé. OK. Nemůžu vidět tady to týpka, jak se tam jde, prostě úplně. Oh, nigga. Let's go to this attraction, nigga. Dát English. Tak, čekaj, semka, ještě bych mohl dát jednu věc. A to tu, že bych semka mohl dát takhle koš. Takže jo, to je asi jasné. Jaký ty televize?
nějaký malinký na přenos třeba nevím čeho, třeba nějakých fotbalových zápasů. Michal má totiž menší péro. Tak, co tady dáme dál? Co tady dáme dál? Já bych viděl ještě nějakou jednu atrakci aspoň dneska. O, oh, dáme se tam strašně dalej dům. Ohohoho. Jo, kam dáme, počkej, ale to je takový trošku. Oh. Bych ho dal tak trošku jako dál, aby jsme tady mohli si pro něho udělat takovou malinkatou tu. Takže tohle strašně dalej dům, tyhle se samozřejmě bude vcházet, tyhle se bude, ne, počkej. Tyhle se bude odcházet, vcházet se tam bude tudy. A my totiž teďka uděláme jednu hezkou věc, tady dáme muziku. Muziku, musician. Tak, ale. A ono, protože to je strašně hrát, jo, tak já bych kolem toho. Já jsem to dělal totiž na streamu, což bylo zajímavý, protože to vypadalo hrozně hezky. A já bych kolem toho takhle nějaký ty mrtvý stromy. Já jako nevím jak vy, ale já bych třeba do takovéhle hradu fakt jako nešel. Ale to není všechno, jo, co tady v té hře můžete dělat a dávat. Hrákos. Hrákos je bez rád pěkně dlouho. Vy totiž můžete udělat ještě jednu hezkou věc. Můžete semka dát vodní věž, ale tu já semka dát nechci. Já semka chci dát nějaký barely. A hlavně, co semka můžete udělat, semka můžete dát všelijaký takovýhle věci. Jako hroby. Takhle. A samozřejmě i nějaký tombstony, což je teda náhrobek. Náhrobky se hodí hlavně tady v tomhle parku, protože tady fakt nebude o umrtí zrovna nouze. To mi věřte. Mě, co mě tady na té hře docela štve, takže nemůžu prostě udělat trať takovou, jako bych chtěl, že prostě nemůžu udělat trať, na který by prostě někdo jel a mohl by prostě z ní vypadnout, takže by fakt jako se rozjebala. Nebo že on by se rozjebal, ne, ta trať, ježiši. Tak. Tohle je rip, protože toto je docela asi náročný, budu hádat na kompl. Okej. Takhle. Samozřejmě nějakou vázu. Jako urny, že jo? To je jasný, tombstone, tak. Vypadá spokojeně, jak je to dobrý. Tím pádem, já jsem ještě šoupnul toto. A dáme se takovou nějakou mrtvou zem. Dáme to takto. Díky čemuž nám se to udělá takhle všude. A jestli semka dáme nějaký fence, který budou vypadat dostatečně dobře. Ironový třeba. Ale to takový, Tady tyhle vypadají dost dobře. To jako, bez pochyby. A vždycky tady toho baráku se to úplně hodí, protože ten barák je prakticky postavený z těch stejných. Takže nechci, aby chodili mi na hřbitov, krást třeba, takže znám ty Čechy. Tak. Tím pádem, toto funguje, vypadá to docela zajímavě. Docela dost zajímavě. Ještě něco mi chybí tady v těchto místech, ale nevím proč, ale něco mi tady prostě chybí. To je dneska poslední věc, kterou už uděláme, dáme tady semka, ježiš, něco malýho. A je to sem. Sem, tak, otevřeme to. A takhle, tam dáme, už bylo to červený, takže ho z toho můžeme hodit. Tak, super. A semka bych mohl třeba dát něco jako bubble tea. OK, ryb, 14letý holky. A jo, to by dneska stačilo, vážení a milí diváci, já doufám, že se vám to dneska líbilo. Pokud chcete, abych v téhle sérii pokračoval, tak samozřejmě zanechte like, zanechte odběr, koment, sdílejte tohle video, dejte to na Facebook, jak chcete. A jo, já se s vám dneska loučím, se celé to líbilo, co jsem to dobře sestříhal, všechno se vám, tak nějak všechno to zapadlo do sebe. A pokud teda chcete další díl z téhle série, nebo popřípadě z téhle hry, ne z téhle série, tak samozřejmě dejte like, napište nějaký koment, že chcete. A my se uvidíme zase u příštího videa. Do té doby se zatím s váma loučím a uvidíme se zase příště. Takže jo, zatím, čau.